Vítá vás a zdravím u dalšího informativního videa a je tady čeština do hry Warschau od polského studia Pixart Milk a je od týmu, kterému velel Morpheus, test a korekce, Vonter, Apollinaire, Otto Flicka Pilda. Takže jim děkujem a překlad do téhleté roguelike válečné strategie z období polského národního povstání ve Varšavě najdete opět na překladech EU informace, tedy odkaz, kde je ta čeština, bude dole pod videem. Užijte si hru, která měla docela těžký start, ale stále na ní polské studio pracuje a už vypadá docela k světu. Užijte si hru tedy v češtině. Díky ještě jednou týmu, kterému byl Morpheus. Díky moc za vaši práci, moc si vážíme a děkujeme a těšíme se na další hry v češtině, které jsou v přípravě taktéž na překladech.eu. Takže sledujte tam ty stránky a pokud můžete, přispějte jim anebo jim aspoň poděkujte, já jim tímto děkuji moc, díky moc za vaši práci, moc si vážím a doufám, že všichni. Díky ještě jednou, díky moc a užijte si hru díky těmto borcům v češtině. A to je ode mě vše, mějte se krásně a mějte se fajnově a hrajte hry hezky česky. Naschle a čau.